Dobrý den, po delším čase. Já jsem nedělal vlastně žádné video o důchodech a o financích a o finančním auditu delší dobu. Jednak jsem byl 14 dní pryč a jednak těch videí, které jsem natočil a těch, můžu říct, desítek tisíc odkazů na ně a otázek a připomínek nevedly k tomu, abych to nechal tak. A abych možná dneska udělal takové malinké sumary, vlastně co lidé vůbec netuší o důchodech a jak se vlastně důchody počítají. Tak, základní důchod, nebo důchod se počítá vždycky u každého z vás ze dvou částí. Jedna ta část je základní výměra a pro rok 2022 je základní výměra 3900. Bavíme se o starobním důchodu. To v praxi znamená, že nemůžete mít nižší přiznaný důchod než 3900, pokud samozřejmě splníte zákonem stanovené podmínky. To znamená, máte 35 let s náhradními dobami pojištění, ve vašem registru České správy sociálního zabezpečení, ve vašem IOLDP, informačním evidenčním listu a tak dále. A k tomu je potom ta takzvaná procentní výměra. Já tomu říkám ta dynamická složka. A já budu citovat přímo, co je napsáno v penzijní příručce, kterou si můžete koupit a přečíst na internetu. Procentní výměra tvoří zpravidla větší část důchodů a odvíjí se od celoživotních výdělků a také od toho, kolik máte odpracovaných let. Procentní výměře škodí hlavně prázdná místa ve vašem pracovním životě, zejména v období, kdy stát neví, co jste dělali a vy mu to nijak nedoložíte. To je to, o čem celou dobu s vámi mluvím. Ať už jste osoba samostatně výdělečně činná, ať už jste podnikatel, majitel SROčka, který si vyplácí minimální mzdu, ať už jste člověk, který má prázdná místa, protože pracuje v zahraničí a není tam kmenovým zaměstnancem dané země, se kterou má Česká republika dohody o uznávání, zjednodušeně řečeno, ať už jste zaměstnanec nějaké firmy, která vám vyplácí oficiálně 15 a zbytek vám dává bokem, anebo ať už jste někdo, kdo pracuje po dohodách do 10 tisíc, aby z toho nemusel odvádět žádné sociální pojištění a daně a tak dále. To jsou potom ta prázdná místa, která vám tam chybí. A když jsem říkal, že 35 let je potřeba mít s náhradními dobami pojištění odpracovány, tak aby to bylo sumary, tak náhradními dobami pojištění se třeba u žen rozumí mateřská, která v mnoha zemích okolo nás vůbec není, nebo rodičovská, péče o osobu blízkou, tak mi nic nenapadá, dřívější ročníky byly třeba v armádě, na vojně, tak to se také počítá jako náhradní doba pojištění a tak dále. Je potřeba na to myslet, nebo pokud byste byli v plném invalidním důchodu ve třetím stupni, tak to se vám také počítá do důchodu jako odpracovaný roky. Pozor na renty, i o tom už byla samostatná kapitola. Rád se k tomu kdykoliv vrátím. To znamená, znova se vracím k tomu. Základní výměra pro rok 2022 3900. Mnozí z vás jste se mě ptali, na kdy odejít správně do důchodu. No pokud se nám zvětší a zvýší základní výměra v lednu 2023, protože máme rok 2022, a vám by vycházelo, že byste měli odejít v září, v říjnu, nebo já nevím, v červenci, nebo v srpnu, tak bych počkal těch pár měsíců, protože už o to budete mít vyšší důchod. Tomu se říká správné časování starobního důchodu. No a potom je ta procentní výměra a to je ten průser pro všechny. Pro všechny, kteří odrbávají sociální systém, ne proto, že mají radost z toho, že odrbávají sociální systém, ale odrbávají sociální systém rovná se, budou mít velmi nízký důchod. A když říkám, že 35 let je minimum, nebo 30 let bez náhradních dob pojištění, to jsem možná měl doplnit, tak dneska odcházejí lidé do starobního důchodu a mají tam odpracovaných a mají tam v té evidenci, kterou vy jste si povinni, ne stát, vy jste si povinni kontrolovat. Mají tam 42, 43 i 44 let a čím víc tam těch let mají a mají tam nějaký číslička, to jsou ty výměry, to jsou ty peníze, které oni tam v těch letech brali, tím vyšší je potom základní výměra a ta procentní výměra. Takže tím vyšší je potom ten starobní důchod. A aby to bylo znova sumary a sumary, the best of best, tak lidé, kteří celoživotně vydělávají málo, tak ten rozdíl mezi jejich málem v uvozovkách nebo nízkým příjmem
a vypočítaným starobním důchodem nebude tak velký oproti lidem, kteří vydělávají celoživotně více, 30, 40, 50, 60, 70 tisíc dneska, abychom si udělali nějakou základní představu, protože ten rozdíl u nich bude obrovský. Obrovský. Uvedu příklad. Před 3 týdny jsem zpracovával architekta, průměrný příjem 70 až 75 tisíc, pokud se dobře pamatuji, vypočítaný starobní důchod 23 566 korun. Čili on takhle spadne jakoby ze stromu dolů. Ano, tisíce připomínek, berte to s rezervou, závistivců a lidí plných záští, ať si šetří, co takovej tenhle. No, on by vám takhle tenhle člověk mohl říct, tak proč já doplácím, proč já mám tak velký rozdíl? Proč u mě ten rozdíl velký a proč u toho, kdo vydělá 25 a 21, je tak malinký? Tomu se říká solidarita. To je solidární záležitost našeho penzijního systému. Mnohým lidem se to nelíbí. Proč? Protože odvádějí do sociálního systému hodně a dostávají ve stáří málo. A rozdíl mezi jakýmkoliv spořením či investováním si na důchod a starobním důchodem od státu je, že starobní důchod dostanete doživotně. Ano, nikdo z nás neví, jak dlouho tady bude. Průměrný člověk dneska žije ve starobní penzi 20 až 25 let a ta doba se neustále prodlužuje. Chápete tu matematiku jednoduchou? Pokud nechápete ani tuhle matematiku, pak už vám není co vysvětlovat. Takže ano, můžete ale argumentovat, co když budu v důchodu 5 let. No, tak budete v důchodu jenom 5 let. Lidé s nízkým příjmem zpravidla, statistiky hovoří, mnoho výpočtů jsme dělali, spotřebují ve starobním důchodu to, co dostanou do systému sociálního dali. Čili jsou, když to zjednoduším, velmi šulnul. Naopak lidé s vyššími příjmy v systému nechávají hrozně moc peněz, který potom odchází, protože jsme v průběžném penzijním systému, to už jsme taky říkali, průběžně odchází k penzistům, kteří už pracují. A ten největší a kolosální průsel je asi v tom, že už víme 20, 30 i 40 let o tom, že nám bude stárnout populace a bude stále více ekonomicky neaktivních lidí, tedy penzistů, za které ještě stát platí zdravotní pojištění. To v jiných zemích nemáte kolem. A je stále méně lidí ekonomicky neaktivních, takže respektive stále méně lidí ekonomicky aktivních, kteří do toho průběžného systému peníze dávají. Tudíž stát musí, a bude to velmi nepopulární politické rozhodnutí, a vy budete nenávidět ty politiky za to, že to udělají, ale oni to udělat musí. Jinak za 20 let pomřeme hlady všichni. Zejména Husákovi děti, to jsou ročníky 70, kde byla obrovská populační exploze, tedy mnoho dětí se narodilo, a pak i 80, které půjdou do důchodu za 25 a 20, 30 let. Tak toliko k penzím a k důchodu. No a samozřejmě ta kapitola o tom, že podnikatelé si vyplácejí minimální mzdu nebo nízkou a pak se diví, že mají nízký důchod. To je zase ta odvrácená stránka toho. Jo? Bavíme se lidem, kteří vydělávají hodně a logicky, když hodně vydělávají, tak z toho hodně odvádějí řádně sociální pojištění. To je v pořádku, to se vám asi každému líbí. A pak jsou lidé, kteří záměrně odvádějí málo, tudíž si málo vyplácejí, nebo to takzvaně odrbávají, nebo takzvaně kombinují, nebo takzvaně optimalizují daňová přiznání, aby nemuseli platit sociálního pojištění moc. A ti taky nadávají. A protože jsme národ odrbávačů v mnoha situacích a kňouralů a fňuken a stěžovatelů, jak říkají moji klienti některý, tak ani jedni, ani druzí vlastně ani nikdo není spokojen. A budeme věčně nespokojeni. Ale pořád si dejme do roviny, tolik, kolik do sociálního systému odvedeš, spravedlivě podle mého názoru dostaneš starobní důchod. To se ani vůbec, teď jsem se vůbec nebavil o invalidních důchodech a pozůstalostních. To je velká kapitola, na kterou kašle spousta lidí v téhle zemi. A až se jim něco stane, tak nemají z čeho žít. Mají invalidní důchod prvního nebo druhého stupně, už nemůžou pracovat, nevykonávají tu činnost, nemůžou vydělávat, mají hypotéky, mají splátky, chtějí zajistit děti, chtějí si naspořit na důchod a už to nestihnou. Je další kapitola. Pokud dáváte do sociálního systému málo, a možná na závěr bych měl říct, je mi líto dnešních 70-tníků a 80-tníků, kteří už s tím nic nemohli dělat. Většinu aktivního života strávili v jiném systému. Ale není mi líto dnešních 60-tníků. A ani 50-tníků už mi není líto. Ani 40-tníků mi nebude líto. 60-tníci totiž v roce 2000, když jsme slavili milénium, já si to pamatuju, to byla velká show, měli dostatečné množství času, dneska máte rok 2022, pokud vám je 60+, tak máte těsně před důchodem 20 let
jste se na důchod mohli připravovat při vší úctě. 20 let. 22, 23. To je strašně moc. To si člověk mohl informace zjistit, přečíst, použít internet nebo média k tomu, aby si užitečně vytahoval užitečné informace. Ne k tomu, abychom si čekovali, kolik hrála Sparta se Sláví. A četli naprostý nesmysly některých bláznů, který tam píší o tom, že důchody nikdy nebudou už. Tohle už říkají lidé 20 let, důchody nebudou. A oni jsou. A vždycky budou. Tak vám přeji hezký den. Dávejte si pozor na důchody. Kontrolujte si. Udělám vám rád penzijní audit. Zkontroluji vám rád váš evidenční z důchodového pojištění. Podíváme se spolu na to a dělejte to včas. Neřešte to v 65. Neřešte to v 60. Řešte to v 50, ve 40 a ve 30. Je to strašně důležitý. Abyste se mohli připravovat na důchod, abyste měli vedle toho dobré životní pojištění, a abyste, protože nemusíte stihnout naspořit, jo, a vytvořit něco. Vy, kteří trošku více vyděláváte, nebo ještě více, vy, kteří chcete mít slušný důchod. Ne vy, který vyděláváte hodně málo, nebo podprůměr, ten rozdíl tam nebude velký. Vy se moc netrapte s tím, prosím vás. Vám stačilo 18 nastoupit do fabriky, dávat si 300 korun bokem a byli jste vysmáti v 65, až do toho důchodu půjdete. Protože 18, 28, 38, 48, 58, 68, tam máte 45, 46, to teď je jedno let, složeným úrokem v nějakém zajímavém spořícím nebo i spíš investičním programu mohli být tyhle lidi zajištění. My to musíme ty lidi naučit, oni to nechtějí dělat. Jakákoliv změna penzijního systému bude bolestivá, budeme nenávidět politiky, že to zavádějí, bude to stát obrovské peníze, budeme se zadlužovat ještě více kvůli toho, ale musíme naučit lidi hospodařit s penězma a musíme naučit lidi v České republice si spořit. Protože opravdu, když nastoupí dneska malý člověk do fabriky, tak mu stačí dávat si pár peněz bokem. I třicátník to stihne, i čtyřicátník to stihne. Akorát těch peněz bude výrazně více a životní pojištění bude výrazně dražší. Bylo to dlouhý video, mrzí mě to, omlouvám se, ale je to takové sumary toho, co jsem asi chtěl k důchodům říct. A k konkrétním věcem se budeme zase dostávat postupně tak, jak budou plynout vaše dotazy, tak, jak se budete na různý věci ptát. A znova připomínám, finance@radimkozil.cz je e-mail. Na stránkách www.radimkozil.cz najdete na mě kontakty, napište nebo zavolejte, rád udělám vaši penzijní zprávu, rád vám ukážu, jak si nastavit finanční audit, uděláme ho společně a vysvětlím vám, jak hospodařit s penězma, abyste měli slušný důchod podle vašich příjmů. Vysvětlím vám valorizace důchodu, jak to funguje a všechny ty podrobnosti, OK? A samozřejmě, jak si máte finančně plánovat, pro Boha, to je strašně důležitý. Strašně důležitý. Když nebudete ve 30 vědět jako mladá rodina, jaký budete mít pravděpodobně důchod ve stáří, ale hlavně invalidní teď v mládí, první, druhý, třetí stupeň, nebo kdybyste zemřeli, byli manžele, vaše manželka a vaše dítě, siročí, to jsou ty pozůstalostní a vdovský, jak pro Boha chcete dobře hospodařit a nastavit si finance? Úplný nesmysl. Děkuji.